protože mě to zajímalo jako zkušenost, to je asi tak víceméně celý. Říkala jsem si, jestli tu výzvu dám a jestli budu schopná nějak jako v tom obstát. Prostě mě to zajímalo jako výzva. Tak asi tuším, vzhledem k tématu, které tady prezentuji, tak tuším, že to bude možná tak trošku jako na hraně, ale jsem připravená na to nějak reagovat odpovídajícím způsobem. Nic mě teďko nenapadá, na co bych se ho zeptala, jestli ho to pořád baví po těch letech. Docela jo, už teďko, jako předtím jsem trošku jako přemýšlela, jestli jsem do toho měla jít, ale teď se docela těším, protože to je zkušenost zajímavá.